A hodně se říká, že e, vlastně svět IT utratil za zabezpečení, za, za bezpečnost e, proti útokům nějakým zvenku obrovské množství peněz a věnuje se tomu, řekněme, desetiletí už dneska. E, problém je v tom, že vlastně v, e, ve světě internetu věcí najednou do toho propojeného světa vstupují firmy, které nemají tu zkušenost, kterou mají e, IT firmy. E, navíc ty ta malá zařízení, která jsou připojená, dost často nemají ani prostor pro to implementovat do toho vlastně nějaké bezpečnostní mechanizmy. Jak se dá efektivně chránit, když jste zmínil, že bezpečnost je jedna z těch největších výzev? Tak to je, děkuji za otázku, protože to, to jako velmi dobře zapadá vlastně do toho našeho portfolia, kde my máme něco, čemu se říká IoT Gateway, která mimochodem vznikla v naší laboratoři IoT, kterou jsme založili v San Francisku. A ta, ta, právě řeší ten problém toho, že máte na jedné straně strašnou spoustu jako těch koncových senzorů, a ty by měly s něčím komunikovat. A teď samozřejmě, jednak tam vzniká ten problém té bezpečnosti, a jednak tam vzniká ten problém toho, že když těch zařízení, jakože tuším, že IDC říká, že v roce 2020 jich má být 25 miliard nebo něco podobného, tak samozřejmě ty zařízení jsou, jsou, generují obrovské množství dat a ty obrovské množství dat musí něčím protýst. A takže zase je to potom problém té trubky, takže nejenom bezpečnost, ale jako to, aby to vůbec proteklo. A ta gateway vlastně slouží k tomu, že slouží jako takový mezičlánek, že se to dostane do té gateway, kde to můžu mít jako zabezpečený nějakým firewallem a pak vlastně to posílám nějakým bezpečným tunelem do toho cloudu. Takže to je jedna věc. Druhá věc potom samozřejmě ten management toho, dohled a tak dál, tak tam vlastně naše dceřiná společnost VMware představila právě produkt, který se jmenuje VMware Pulse, který řeší vlastně ten management a, a, ten monitoring toho IoT světa, takže to jsou, to jsou právě prvky, které zapadají právě do té do bezpečnosti. A samozřejmě máme i RSA a SecureWorks jako další členy naší, naší velké rodiny, který řeší bezpečnost taky. Když jste zmínil 25 miliard zařízení, která by měla v roce 2020 být připojená do, do sítě e, v rámci internetu věcí, e, to je na celé tři roky a e, je to obrovské číslo. E, určitě známe z běžného života, jak to vypadá v IT, když se někam připojí hodně zařízení a obvykle ten výsledek nebývá moc dobrý. E, je vůbec na to připravena infrastruktura? Jsou na to připraveny firmy? Protože vy jste to teď trochu naznačil. Budu firma, budu sbírat data z mnoha senzorů, ale ty, ty, ta data musí ke mně nějak dotýst. A já tady narazím možná na kapacitu infrastruktury. Jak jsou na tom firmy? Jsou na to připraveny? Určitě to bude velká výzva. Každopádně firmy, kteří ještě, které ještě nemají naplánovaný přechod na IPv6, to znamená verzi. Internetového protokolu 6, určitě by měli o tom velmi seriózně začít nejenom uvažovat, ale plánovat, protože samozřejmě tyto zařízení nebude možné vůbec připojit bez toho, aniž bychom přešli na IPv6, protože prostě dojdou IP adresy. A, takže to je první věc. Což samozřejmě sebou nese další jako rizika a prostě vůbec přechody a tak dále. Další věc jsou samozřejmě propojovací konektivity, který ale zase na druhou stranu díky Můrovu zákonu, který funguje nejenom v procesorech, ale v podstatě v celém IT, tak naštěstí se ty trubky v pořád zvětšujou. Takže teď, teď jsme zrovna tady na konferenci se bavili o 100 gigabitů, takže jako svičích do kóru a co, už jsou na roadmapách vlastně další, další vlastně násobky. Takže ta síť se samozřejmě zvětšuje a musí musí se na to reagovat. Ale bude to určitě výzva, a ty společnosti to musí plánovat. Asi se dá těžko říct, která, které průmyslové odvětví, která oblast našeho života bude změněna IoT nej, nejvíc, nebo kterou změní IoT, protože pravděpodobně IoT dokáže proměnit ten náš svět úplně. Ale můžete říct, Jestli je nějaký obor, kde se s IoT setkáme nejdřív, a nebo jestli je opravdu, řekněme, nějaký sektor, kde pokud firmy rychle nezačnou implementovat IoT přístup, tak to může ohrozit jejich existenci na trhu? Tak určitě jako první si myslím, což v podstatě už začalo, je automobilový průmysl, kde vidíme Teslu, která vlastně implementuje určitý vlastně základy IoT, kde se aktualizuje software auta prostě na dálku, kde jsou schopní vlastně zjišťovat informace z toho auta pro servisní účely a tak dál. A vlastně automobilky na to začínají reagovat a, a kvůli konkurenční samozřejmě výhodě, takže budeme to vidět asi jako v celém automobilovém průmyslu, ale obecně celý vlastně výrobní průmysl, kde IoT přinese určitě zlepšení na úrovni kvality assurance, to znamená kvality výroby a sledování, kde vlastně, když se zjistí nějaký chybný výrobek, tak se bude dát bude dát vysledovat, vlastně, čím se to stalo. Ale tady bych rád zdůraznil, že vlastně není to jenom o tom. O těch senzorech jako takových, jo? že uh, už vidíme dokonce implementace toho, že uh, uh, například se zaznamenává jako zvuk těch strojů uh, a kde, kde se vlastně zjišťuje, že jenom pomocí zvuku uh, jsme schopni zjistit daleko víc informací o stavu toho stroje než prostě milionem různých senzorů a na to je zase potřeba právě nějaké jako zpracovávání těch dát. Jo, a na to my máme právě, na to jsme představili ty, ty naše nové technologie, které se zaměřují na to IoT, jako je Project Fire, což je vlastně zařízení, které je určené právě do toho středu mezi ten Edge a ten Cloud, tak je ten Core. A to je zpracovávání těchto informací, které jako jdou z těch senzorů v reálném čase. Protože v současné době vlastně veškerá tato technologie funguje na bázi vlastně ex post. To znamená, zhromáždí se data, ty se zpracují do nějaký dávky, ty stroje tu dávku zpracují a vlastně pak vyplivnou nějaký výsledek. Což vlastně znamená, že vždycky jste jako den pozadu, ale samozřejmě ve chvíli, kdy děláte 24x7, tak si těžko můžete jako dovolit tu, tu denní ztrátu. Tady je tenhle ten přístup, který umožní vlastně zpracovávat ty data v reálném čase, tak tohle jako odlehčí, nebo vlastně ztratí se tahle nevýhoda. A další je, že nemusíte tolik toho posílat vlastně do toho cloudu, kde se dělá ten, tato, ta hluboká analýza. Dalo by se to přirovnat k tomu, jako když máte fotbalový zápas, tak máte fotbalisty, to je ten Edge, který můžou mít například v sobě adidasky s čipama, zaznamenává se jejich pohyb. Pak máte toho trenéra, to je ten kor, který, který, vlastně rozhoduje, co se má dít vlastně v rámci toho zápasu. A pak po zápasu se jde do toho cloudu, kde se vlastně vezmou ty nahrávky z toho fotbalového zápasu a dělá se analýza konkurence, co dělá konkurence, co dělá ten protější tým, kde udělal von chybu, kde my jsme udělali chybu, dávají se nějaký strategie a tak dále. Čili to je taková jednoduchá analogie na, to, na tu implementaci vlastně toho IoT řešení.